Toto je příběh malého krtka, který se jmenuje Platón. Žije hluboko v zemi, spolu se svou maminkou a tatínkem, v temné noře plné tajemství a překvapení. Platón je zvídavý a přemýšlivý malý krtek a fascinuje ho život venku za jeho jeskyní norou. Co je tam nahoře? Jeho nejlepší kamarádi jsou žížaly Alfa, Beta a Gamma. Všichni velice rádi zpívají a hledají společně různé poklady. Ale občas se jim to trochu vymkne z rukou. Profesor Sokrates je učí, aby všechno zkoumali a radovali se z divů přírody. Když otevřeme oči a podíváme se pořádně, můžeme s Platónem objevit úžasné věci. Platón objevitel. Světlo. Hej, já tě znám. Už jsem tě jednou viděl skrz díru na stropu jeskyně. O, tak se neboj. Chci tě vidět víc zblízka. Já jsem Platón. Platón objevitel.